Tak, konečně jsme dorazili do Chlumu u Třeboně. Tady naše taková parta lidí, co se vždycky někam sjedou. Tady zrovna dojeli první z nich a to jsme my, rodina Tichých. A tady je moje krásná ségra. Neříkej mi ségra, víš, že to nesnáším. Já se zrovna převlíká. Tak. No to natáčej, tyjo, jak se převlíkám, to je opravdu... Tak. A tady ještě někde další náš člen. Miloš Routa a ne Pindě. Když si tady zrovna měl dělat chatku, nebo by se někam zmizel, nevím kam. A někde by se tu měl objevit. Tak by byl hrnic. Jo, je vnitř. No. Tak, teďka se jdem najíst. A já pak zase to začnu nahrávat, až se najíma hodně až přijedu další lidi. Takže já to zatím pauznu. Pouze pauznu, protože týho nahrávce budu pokračovat. Pauza, asi je tu pauza, nebo je to jenom stop? Ne, je to jenom stop. Tak promiňte, já to budu muset stopnout, protože pauza tu dát nejde. Tak stop.